jsme chtěli hrát na to nedostat brzo gola, trošku Milan znervozně. Ten pohár se hraje na dvě utkání, tak jsme chtěli prostě hrát to, aby jsme mohli v druhém utkání nějakým dobrým výsledkem to ještě zkusit. Jo. Takže pro nás dobrý výsledek byl prohra 1-0 nebo 0-0, no, tak bohužel škoda toho druhého gólu. Co se stalo včera v tu inkriminovanou dobu, když jste zůstal ležet za brankou? Něco vás trefilo? No, tak dostal jsem hezkou jako větší mincí do nosu. Tak vážný to zase nebylo. No. Tam šlo o to akorát, že jsem to nečekal. V tom prvním momentě byla docela pěkná rána.